Takže čus lidi! V minulém videu jsme si ukázali, jak stáhnout Terrariu, ale v edukaci dneska si stáhneme GTA Vice City. A konkrétně v příštím videu si ukážeme, jak stáhnout GTA 3. Všechno mám vyzkoušeno, všechno mám na ploše, funguje bez chyby. Pokud máte hodně her, malinko se to bude sekat, ale GTA Vice City dám číte do popisu videa. Něco neuvěřitelného. Takže si jdeme na stránku, kterou mám v popisu videa, konkrétně Ulož to mě velice spokojilo. Poté před rokem jsem si myslel, že to je nějaká stará akce, na který je jeden film a ten se seká jak prase, tak dneska bych Ulož to podporoval ve všem, tak jako fuj. Ten, kdo se Ulož to myslí, že na něm nic nejde stáhnout, leže. A tak jak jsem říkal v minulém videu, skopírujeme kód, dáme, stáhneme, spustíme a máme. A to je k tomu videu všeho. Pokud máte zájem o videa tohoto typu, určitě nezapomeňte odebírat. A pokud máte zájem o videa tohoto typu, mějte mě rádi, lajkujte a odbírejte. Se to opakuju, ale to nevadí. Takže v příštím videu, jak jsem opakoval, si stáhneme GTA 3. A příštím ještě po tom videu si stáhneme GTA 2. Možná když najdu GTA 1. Takže čau lidi. A pozdravíte všechny, tak máte rádi, protože zítra budou Velikonoce, nebo ne. Včera byl apríl, tak za týden, tak to je skoro jedno, takže čau.